Už to jsou minimálně dobrý 3 roky, kdy jsme s Makinou naposledy natáčeli Venmaki Craft. No a já si myslím, že je nejvyšší čas to konečně natočit znova, ne? Vítejte lidi u dalšího videjka z Minecraftu po hodně dlouhý době a vlastně i z nějakého zase novýho modpacku. Tady ten modpack není tak jako novej, no. Je to jaksi staronový modpack Venmaki Craft, který jsme natáčeli s Makinou před 3 lety. A ne, nemyslete si, ta husa vedle mě fakt Makina není, jo? Kdyby náhodou. Pardon, labuti, já jsem tě nazval husou, ty vlastně nejseš husička. Dneska tady máme úplně totálně z brusu nový videjko z nový Minecraftový série po extrémně dlouhý době. No a čím nejlépe to prostě rozjet, tak tím samozřejmě, že uděláme Venmaki Craft, protože ty kráso, o Venmaki Craft jste si totálně psali jak hovado, prostě vždycky jste ho chtěli další pokračování. No a tak jsme si s Makinou řekli, že uděláme další pokračování, uděláme úplně totálně z brusu nový videjko, z brusu novou sérii, ty kráso. A musím se přiznat, že jsme se na to mega oba dva těšili. Co chceš, ty furt tady budeš otravovat, já nevím, co chceš po mně. Tak či tak tohoto úvodní videjko samozřejmě vyjde i u Makiny, abyste teda viděli oba dva naše pohledy, jak to vlastně začínáme. Takže se určitě nezapomeňte mrknout i na Maky video, který máte když tak v popisku videjka, bude to vydávat taky dneska. Můžete samozřejmě zanechat na tohoto videjko like, aby jsme viděli, jak moc extrémní velký zájem máte o tuhletu sérii. No a já si myslím, že to už nemusíme tady nějak úplně totálně jako nějak řešit. Pojďme se instantně vrhnout do této série. Já věřím, že dneska toho bude určitě na 100% hodně co dělat. Vážně jsi už Maky udělala sekérku, děláš si ze mě legraci. Promiň, ale to by to strašně moc dlouho trvalo. Ne, jak to, že Maky nemá ty oči, to je šílený. Jo, to jsem ani neřekla, já mám oči a nechápu, Venda je prostě nemá, opět, že jo. Já ani nevím, jak to tady tehdy bylo dělaný. Ne, to dělaný, že tady máš samozřejmě ten, že to zničíš jedno a automaticky se to všechno zničí. Jo, taky jsem to zkoušela a ne, zkoušela jsem i různý držet tlačítka a nejde to. Jinak lidi hned si můžete všimnout u Vendy taky. Všiml jsi, že to dřevo není hranatý, ale kulatý? Jo, je to fakt zvláštní. A vypadá to mega hustě. Já ani nevím, jestli to takhle předtím bylo. Já myslím si, že ne. Ale zároveň od minula, nevím, jestli to tehdy taky tak bylo, ale vlastně máme tady teď nový dva resource packy do tohohle. Vlastně automaticky tam byly daný, což je mega super, takže je možný, že třeba něco bude vypadat úplně totálně jinak, než by mělo normálně vypadat. Tak, to by bylo cool. A jo, získáváme achievementy, skvělý. Jinak začíná je hromada. Moc. Jo. Jinak já jsem tady jenom vykecávala teda, jak to asi nějak bude. Což se těším, že to nebude prostě daný, že to musíme hrát prostě furt a tak. Máme tady strašně moc nových zvířátek. Tak jinak lidi, nebude to vycházet pravidelně, prostě když se nám to bude líbit, tak to zapnem a budeme točit. Ano, jako jinak to říct asi jako nejde. Jinak Maky, počkej, měl bychom si asi položit postel, protože už je noc. Jo, je skvělý, že jsme hned na začátek tady dostali postel. Jo, to je super, no. A máme druhý den, máme tady jaro. Jinak, jak Makina říká, že máme spoustu jiných zvířátek. Tábhle třeba nahoře je mrňous malý kiwi. Jo, je to hnědý, jo. A jsou tam i vajíčka dokonce. Koukám, počkej, vezmu. Swan egg. Chudák, zabil jsem vejce. Počkej, mám tady další. Dobře, skvělý. Hele, já bych asi... Kardinál egg. Ok, je tady strašně moc papoušků, ptáků, cokoliv, jinak vidím ven do bejtu, tak nejdu do toho lesa, protože tam je skeleton. No nevadí. A vlastně spodnuli jsme se jako na dobrém místě. Ježíš, tady máš všude samý malý kivy. Ukáž kivíky. Tady máš malý kivy. Ježišmarja, kivíci! Jinak jsem trošku zásobená, už mám sakuru sapling. Okej. Okay. S tím vilou jsem si tam na druhé straně nevzala a mám dokonce už malej ten, malej keřík. Hele Maky, řekni mi prosím tě, nebo prosím tě, slib mi jednu danou určitou věc. Ano. Prosím, nebudeme zase řešit ty stromy, že ne? Ne, vůbec. No už to vidím, že zase druhý videjko. No jak já jsem si nalovila tady jeden strom, druhý strom, tam ty 10 stromů, cože? Jo. To bude ještě v dnešním videjku, já vím, no.
Jo. Jinak máš tam loď. Strašně divnou břízu, všiml jsi si, že jsi šel okolo ní? Jo, je nějaká divná, jako asi jako nějaký jinak se teda spavnuje. Jinak ještě to bych teda mohl říct já, že jako to asi Makina teda tam říkala, ale že v dnešním videjku nebudeme nějak jako nic extra stavět, ale budeme se spíš soustředit na to, že bychom to chtěli nějak jako projít, jako prozkoumat jako by celkově mapu, ani nevím. Ne, není tady jako mapa, že bych si mohla otevřít mapu, což je škoda. Co jsi zjistila? Že mi nejde ze sakurskýho dřeva mi nejde udělat loďka. Tak to je docela dost napr teda. Stačí dělat jenom jednu. Počkej, nech mi to, já si chci udělat aspoň meč, ježišmarja. Ne, ty jsi to sebral místo mě. Jo, díky moc. Počkej. Guardian, no vidíš, aspoň se ten meč hodí. Čau, nazdar. Ne, jsou tady jako úplně všude, i když jako tady není ten podmořský svět. Ten svět, ano. Nebo jakoby, tak pojď, nasadni ke mně. Já vidíš, jedem. Můžem? Jo. Krása, tady se stejně musíme přebrodit. Asi bych zkusila jet tímhle směrem někam. A co ta loďka? Tam celkem dost monster pod náma, co tak vidím. A co ta loďka? Jaká loďka? Díky nalevo v loď. Jo, chceš do té lodi, ale tam chcípnem. Tam jsou ty skeletoni, viď, asi co? No právě, tam nejdem. Aha. Dobře, tak ne. Že má ty vždycky hned každou Minecraftovou sérii. Oh, vidíš, tam je skelet velký. Kde? Na mapě, ty nečumíš. Jo, už to vidím, já jsem nekoukal na mapu. Že vždycky, pejskové, že vždycky hned první, vidíte, zase tady jsou. Hned první díl a Venda chce jít prostě na úplně největší fight, co tady může být. Jo, jinak na, nalevo, vidíš na mapě, tam je nějaká daná věc, něco, nějaká stavba. Ale kachničky. Jej! Já ani nevím, jestli nějaký tyhle ty zvířátka jsou jako k něčemu jako dobrý. Já bych spíš řekl, že asi ne. To uvidíme jako když tak později. Nicméně, já jsem teda neřekl ani jako o čem vlastně ten modpack je, i když teda pokud jste teda jako ten modpack od nás neznali, tak se když tak můžete podívat na celou naší sérii, jo, máme docela dost dlouhou sérii, to už určitě víte. Tak je to hlavně teda o farmaření celkově. Jo, díky za armor. Ne. Je to hlavně o farmaření, je to o tom, že budeme mít tady obří farmy, budeme si stavět prostě svoje vlastní domečky, tam budeme mít lidi, kteří nám budou prodávat věci a všechno možný. No, bude to šílený, já vím, že prostě tenhle ten modpack se vám strašně líbil a vlastně dával jsem to i do komunity, jestli byste chtěli třeba druhou sérii a ty kráso, tam byla smršť těch odpovědí, že ano, takže jsme rádi. Je, Helena. Ona se jmenuje Helena. Jo, ty máš Helenu. Já jsem chtěla vykopat tu furnisku a ono to nejde. No, tě já 100% zastavil ten villager, že co mi bereš furnisku? No, ono se to hned dalo jako dovnitř, do té furnisky, ten můj pickaxe. Aha. Počkej, co? No. To je trošku divný, ne? No. Nevím. Nicméně, jak už si můžete teďko v pozadí slyšet? Máme tady krásnou hudbu z modpacku, která není nějak přidaná, tahle ta hudba. Je přímo z modpacku, teďko u mě to je teda slyšet, nevím jak u Maky. U mě ne, já to mám potichu daným, protože mě to vadí. Nech jsou tady prasátka s očíčkama. Ty prasátka mají taky moje očíčka, konečně je někdo má. Holky na mě prase. Konečně nikdo jiný než ty, viď? Jo, přesně tak. Jinak mám level 2, teď se mi tady ukázal pomocí L. Počkej, tady máš nějaký abilitky na meč a takhle. To tady nebylo, takže čím já víc budu asi útočit, tak tím budu získávat větší level právě v tom a můžu mít potom to, že třeba, nevím, když někoho fláknu mečem, tak ho automaticky zapálím a takhle. Oh, cool. Jsou docela dobrý věci, to si potom můžeš nastavit všechno, ale pomocí L-ka. Zkus, když máš meč, dát L-ko. Já meč nemám. Tak já dělám dřevěnej. To je dobrý, já nechci. Ale na, ty máš meč dřevěnej, já už mám ironovej. Ježiš, má to prase. Já meč nechci, já mám radši sekirku. To je top prostě. No Maki, kam my půjdeme? My to teda jsme chtěli nějak trošičku jako tady prozkoumat. Tamhle koukám, že pod náma je teda pes, toho asi teďko brát nebudem. Ne, šel jsi za mnou? Já jdu pomalu. Teď máš, koukám, že včeličky, na ty se Maki natěšila jak hovado. Jo, už na mě tady útočili. Ježiš, tady je blbý, že nemůžeš procházet s listma. Hele, já jsem šel do toho ledového biomu, jo. Já jdu tím směrem taky. Teď mě tady celkem jakože zajímá, jestli tady... tučňáci! Jezusi Maria, už to taky vidím. Mně se strašně líbí ta duha.
No, ta je fakt pěkná, no. To je pravda. Čágo! Co se tady že zabiju? Nezabíjej ho, chudinka. Maso! Z něj dostaneš? Jo, dík. Fakt? Má jak z kuřete, no, má kuřecí maso tak prostě. Zabíjej. Ne, no, tak zabíjej. Ne, to je morbidní. To je morbidní. Jinak všiml se, že tady jsou ty vidět různý planety. Jo, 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 ale to není tím, že bychom mohli někam letět, to je prostě jen takhle udělaná jakoby obloha. Já vím, že to takhle jako jde udělat nějak, že si to takhle tam hodíš, ale samozřejmě bylo by to fajn, že bychom mohli někam letět, ale zase jako na jednu stranu nevidím to jako point toho modpacku, že jo? Zase no, jako jasný. Trošku by to kazilo to, že vlastně celý modpack je o tom jenom, že budeme farmařit a mít tady prostě různý nějaký jako jídle věci a najednou bychom letěli do vesmíru. To je pravda. Je strašně těší na to farmaření. Jo no, jo, Maki, mám ten, mám maloberry bush, ten keř. Aha, jinak tamhle jsou dokonce i sněhuláci, prosím, postavený. Aha, a mě se tady trošičku nerendruje asi evidentně něco, protože, jak to říct, mám tady prostě díru. Mám tady prostě díru, ještě že zní to fakt divně. A tamhle jsou taky sněhuláci. To je cool. Jste filmaky na tam sněhuláky, tam mám díru, co to je? Nevím, ale už mi zase dochází hunger. Možná, jak mi ty tam teďko dojdeš, tak si, jo, jo, jak jsi tam došla, tak se mi to automaticky vygenerovalo. A jinak já tady teda mám nějakou lokaci a mě by to celkem zajímalo, co tady teďko najdu. Jinak zatím máme takový ty lokace, takový, ne že nic moc, to ne, ale takový obyčejný. Jo, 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 je to tak. Oh, počkej, to buď je nějaký dungeon. A nebo to jako nevím, co sakra bude, ten domeček to tady. Zajímavý, to podle mě pak i najdem v budoucnu. Jo, jo, jo. Jinak chceš jít lesem, nebo ho obejít? Je mi to úplně totálně jedno. Nebo? Pojedem na lodi. To vezmem tady průrvou, která je, aspoň se dostanem dál. A objedem to. Maki, ale sledem si nepočítala, co? Nepočítala, to je pravda. Ale díky bohu. Tady let není úplně všude. Hele, tady jsou nějaký modrý ptáci. To jsou takový ty, jak sosaj ten nektar. Jak mají ty dlouhý čumáčky, víš co myslím? Ne, ty tam byly, kolibříky, ty tam byly, kolibříci no? Tam už byly, tohle něco jiného. Jinak asi tady vystoupíme? A můžem. Tam je sup! Oh. Sup? Jo, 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 už tady čeká na naše mrtvoly. Dva teďka jsou tady! Já jsem to chtěla říct, Ježiš. Že to nechceš umřít. Čtyři jsou tady, Maki, oni fakt jako čekaj. A dělají hrozně divný zvuky. A kde vidíš ty své supy? No tady nahoře jsou supové. U mě. Žeš, a jo. Fakt divný zvuky to dělá. A dokonce jsem si slyšel nějakýho, nějakou sovičku. Já slyším sovu. Ježíš, tady jsou všude. Ježíš mi opět totálně deptá, jak nemůžeš plavat, protože tahle ta verze Minecraftu je teprve 1.10.2 a vy tady nemůžete plavat, to je tak divný. Už já to kopu, když to nevykopu. Oh, hele, tady jsou koníčkové a dokonce tady nějaká jako mrtvá půda. Jo, já teďka vidím na mapě, no. Teda tady bych se asi nechtěla zabydlet, ale je to cool. Řekla bych, že možná si budeme dlouho hledat nějaký dobrý biom, kde bychom mohli bydlet. Je, tady já jsou myslím, holubové. Že určitě, ale já bych určitě v dnešním videíku chtěl určitě na, jako na konci dosáhnout nějakého bodu, kdyby jsme řekli, tak tady budem žít. Jo, jo. Hele, já vezmu rovnou už nějaký koul tady na kopu, protože já už to tady jako mám, takže prostě to se bude hodit. Mhm, jinak našla jsem nějakou, jako, asi to bude nějaký menší dungeon, taková věž tady je. Když okay. Půjdeš furt rovně, a jinak jsou tady furt ty supy a brány. A holuby. Jinak bychom ještě teda mohli i říct, že vlastně dostali jsme knížku, nevím, nejsem si fakt jako jistý, jestli jsme takovouhle knížku měli i minule a Maki říkala snad, že jo. A vlastně máme knížku, ve které budeme i zaškrtávat jako různý questy, nějaký, co jsme jako splnili. Máme šmaté holub. Jo, přesně, tady. Vlastně takhle to můžete vidět, farming voli a takhle tady různý jsou nějaký jakoby questy, co si potom jakoby budeme odškrtávat, co jsme všechno postavili nebo udělali a podobně. A jako myslím si, že buď minimálně tu knížku už jsme teda měli, a nebo tam přidali další jako questy. Na 100% si myslím, že tam minimálně nějaký questy zase přibyly. A skvělý, že můžeme spát jenom jeden. Teď jsem to zrovna chtěl říct, že to je super, no. Já jsem to právě chtěla vyzkoušet. Ty, co to je teď za ty ptáčky malinkatý? Co to je? Nevím, lítají moc rychle.
Robin. Robin. dobře, tak to bych třeba nečekal, že teď najdeme Robina. Hele, máme tady asi nějakou village vesnici? Ne, u village vesnice se nebudeme stěhovat, ne, prosím. Ne, to nechci, jenom chci vybrat. Já jsem si to myslel, že to chceš vykrácnout. Takový to zásoby, čestky, dřevo. Já, počkej, to je nějaký velký barák, tak já jdu teda instantně do toho velkého baráku a to, co tam bude, tak to všechno beru, jo? Hele, máme tady pistny, máme tady furnensky a takhle, chcem ty furnensky, nebo to si uděláme, ne? Jo, to si uděláme. Já už za chvíli nebudu mít zase místo, ale melouny jim ukradnu, to pak budem pěstovat. Jo, ten týpek, co to tady mě má, tak tady má teda jenom jednu česku, no, tak to je fakt jako pěkně blbý. Je, ale má tady notebook, nebo tady notebook, jukebox, Maki, ty víš, co nás čeká? Ne, prosím, ne. Beru ho. Ne. Ah, pickaxe, hele, chceš pickaxe, ironovej? Mám. Tak si nás štvi. Tady budu muset postavit village room, aby se dostali vůbec do baráku. Ne, prostě dveře prostě dva bloky vejš, sice tady nic není, ale i tak aspoň můžou do dalšího baráku. A mám dokonce i to bramboru, takže to se taky hodí. Jo, skvělý. Jinak oni tady vůbec jako nemají postele, všiml sis? Chudáci. Jdu do kovárny, jestli tady něco bude. O, obsidian, jeden diamant, dva diamanty. Invar ingot, to se určitě bude hodit. Gold a ironový gatě. Ty už mám, chceš ironový gatě? Mám. Tak mám dvoje. Ježišmarja, tak to nejlepší, to se mi vždycky líbilo. Pravým tlačítkem vždycky stačí jen kliknout na nějakou určitou plodinu a ona se automaticky zasadí a sebere. Ježišmarja, to se mi tak líbí. Hele, a tamhle ještě něco je. Kde? Vidíš to na mapě, tam je takový ohraničený nahoře. Jo, tak jdem tam. Hele, řepu můžeš vzít. Jo, beru. Monster zombíci, tak to zničím. A, XPčka, jo. Očividně jinak tady asi nic není, maximálně tam, jestli není ve věži ty schody, ale vypadá to, že asi ne. Tak čekal jsem teda od toho trošku víc, no. Já si jenom říkám, nechceme zpracovat tady tohleto místo, že by to bylo už takhle jako hezky ohraničený a pak bychom to rozšiřovali dál. Co ještě takhle máme vedle tu, máme vedle vesnici. No, vedle sebe máš mrtvou zemi. No, ta mrtvá země mi trošku štve, no, to na jednu stranu, jo. To je takový, jako, že nemáš prostor, kam bys mohl jít dál, vlastně ani voda, že by se... Vážně. Dobrý, tak já si počkám, dobrý. Že jako nemáš kam prostě jít dál, kamkoliv zmizet rychle. Ono víc, to prostředí bylo taky pěkně hrusný. Tak my jdeme asi tím pádem zase hledat dál. Pav! Ježiši, a jo. To nezabíjí. Au! Sorry, jídlo. Hele, mystical red flower, já vím, že tyhle ty kitky na 100% budeme potřebovat, takže já to rovnou beru. Ježiši, to tady je za další. Achievement. Ježiši, já tady mám tu sovu, tady mám síčka, no. Jezusi. Mrňou se i, ježiši. Mrňou se i. To já právě koukám na takovýho sakra, teďka si nespomenu, jak se to jmenuje. Velký pták je u moří, byl v Nemovi a... Pracek. Ne, v Nemovi a no. Zrovna vletěl pelikán. Do tý. Jo, přesně, pelikán. To je taky to, jak poznáváme s Makinou zvířata, tak já to musím uhádnout. Přesně tak. Jinak teďka... Ježíš, tohle mi něco připomíná, že jsme v takovémhle biomu jednou už bydleli. Jo, to si pamatuju, to bylo taky v jedné sérii, to myslím, že byl u tebe, no. Mendo, asi jsem už našla náš spot, můžeš si fakt? Vybrat. Počkej, tak já jdu za tebou, no, ukazuj. Fakt moc hezký, hele. Buď můžem, když se podíváš tady, tak tady to vypadá celkem hezky. Jasně. A nebo když se podíváš sem. Já nevím, kde seš, tady. Nejakvej problém trošku to, že jsme ve výšině, že to je takový, jakože to budeme fakt muset tady kompletně vykopat. A to mi nevadí, já ti to klidně vykopu. No dobře. Víš, že tady mám jako soukromí jako tady s vodou a zároveň právě jsme u toho moře, aby jsme mohli dál bádat. To je pravda, no. Dál bádat a myslím si, že zrovna tady jako, nevím, ale dokonce teoreticky, klidně, můžem.
Klidně to tady potom můžeme nějak jako zpracovat, můžeme třeba mít na nějakém kopečku prostě vždycky nějaký obchod. A jo, proč ne, co je sakra tohle to zase? Já nevím. Heron, to je sakra za názvy v té angličtině. Heron, no to máš jako Robin. No. Nevím, jako asi se mi to tady, bych to asi tady, asi soula úrovní bych to spacifikovala. Jo, nějak by se to mohlo dát dohromady, jako určitě asi, proč ne, já jsem pro. Tak počkej, tak co uděláme ještě jako první věci, ještě já bych to ještě asi dneska ještě neukončoval, já bych možná udělal tady, jestli si nechcem třeba na tomto malinkatém kopečku udělat nějaký jako základní věci, nechceš? Počkej si, už máme. Maki je připravená. už máme, už nemusíme nic dělat. Dobře, asi tady dám teda taky postel, já si myslím, že teď budeme za chvilku muset jít spát, ale hele, mám tady hezký západ slunce, teda ne, že ne, jo. Víš, jako mě by se právě líbilo, Ibře, co si tak vzpomínám, je tam dost věcí, to tam budeme moc právě stavět, tak by se mi právě tady líbilo i různě i tu farmu mít vlastně oddělenou, zvířátka mít oddělenou, nebo bychom jako měli udělat i nějakou voliéru. No jasně, dáme tam kivíky jenom. Tady, ne, je tady hodně ptáků. já jdu narobat nějaký stone, aspoň až máme, je, rovnou iron, hele, tady je. No, vidíš. To je takový ideální prostranství, přijde jak to z toho ironu, z toho jde nějak hodně, co to sakra je? Myslíš? No, jo, já už jedno za druhým mám iron, to je jak kdyby toho ten kámen obří byl jenom právě na iron. A celkem i ten, vlastně tenhle ten čutr, tenhle ten stone můžeme vlastně na něco i použít. Jo, na nějaký designy. Počkej, říkala jsi použít nebo použiješ? Vážně. Co? Už zase. No, já mám teda 21 ironu z toho, prosím, jo? No, skvělý, tak já se tady jdu podívat dál, tady hned máme nějakou i pevninu. Na mapě ji ještě nevidím, a zase Guardian, ale vidíte to tady? To bude asi jenom prostě random malý ostrůvek, vidí. Trošku mi připomíná do tvaru delfína. Dobře. Fakt to tak trošku vypadá. Jo, všiml jsi, že máně v tom ohni, typu, v tom moři je brutálně tma. Jo, všimnu, no. Strašně velká tma. A je to celkem nesympatický. Já si myslím, že to je tím, že my jak nejsme vůbec zvyklí hrát už na nějaký tý starší verzi. Jak prostě jsme zvyklí na to, že vlastně v tý nějaký tý novější verzi potom přidali ten Aquatic Update, nebo jak se to přesně jmenovalo. Tak jako tam to úplně totálně se předělalo. A teďko, když vlastně přijdeme na starší verzi, tak si jim říkáš, sakra, to je nějaký divný, ne? Jo, je to možný. A teda ne, že ne, já teďko tady vidím v moři, tam jsou nějaký kopule. Kopule? Nebude to takový to, jak tam si můžeš udělat i ten obsidianovej portál? Ježiš, to fakt nevím, ale já se asi teda jako na to půjdu podívat, protože mě to mega zajímá. Jo, vidím to tady, tady jsou kousek, tři, a i tam je jedna. Tady teďko přímo pode mnou bude nějaká jedna, tak já jsem celkem zvědavý, jestli to tam jako se na tom budu moc mrknout. Nicméně ten spaven mám jako nastavený tam u tebe, takže úplně totálně v pohodě. Jakoby v té postele a já se jdu na to teda mrknout, teda nevidím vůbec nic. Jenom prostě černotu. Ale je to prosím tě Abyssal Stone z Railcraftu. Neříkej mi, že tady budeme moci mít normálně ty vláčky. Jestli budeme moct mít vláčky, tak si zabírám teda možnost, že můžeme, jak to říct, jezdit vláčkem prostě z pevniny na pevninu a budu to stavět, to se mi bude líbit. Dobře, tak beru tě za slovo a doufám, že to i dodržíš. Sakra, jsem si asi podepsal ortel. Já si myslím, že jo. No, jestli chcem teda možná jak ještě něčím dneska pokročit, tak já se mrknu teda do té knížečky, jestli tady náhodou nemáme něco, co bychom když tak mohli ještě dneska udělat, jestli chceš. Klidně můžem. Když to otevřu, tak schválně. Zajdu teda na úplný začátek. A co tady je jako první quest? Mine some iron and craft a bucket. Note, modded ores does not spawn in world, you buy those from the blacksmith. Jasně, takže nějaký namodovaný věci, tak ty teda nemůžeme mu teda jako nějak jako minovat. Všechno by mělo být teda jako potom s pomocí toho blacksmitha, který ho tady potom nějak budeme mít. A jediné, co teda potřebujeme teda udělat, takže si máme udělat prostě bucket. Tož... Já ti dělám už furnejsku. No, furnejska tady tam je už. Jo, ty jsi udělal? No, tam už vypejká i iron právě. Jaha, to nevím. To jedeš, jo.
Jo, já právě jsem věděl, že máme jako udělat něco s Ironem, ale nevěděl jsem kolik nebo a jak, takže jestli uděláš bucket? Udělám moc ráda. Tak si rovnou teda můžeme v knížečce to teda nějak zaškrtnout, že jsme to teda udělali. Paráda. Já rovnou udělám nějakou čestku. A k čemu vlastně ten bucket potom bude? Tady totiž máme napsáno, že máme teďko spavnout potom nějakou tu Harvest Goddess, nějakou tu bohyni. Já bych nejradši řekl, že plodnosti, ale to tak fakt není. Ale je to nějaká bohyně jako plodin a takhle bych to asi spíš řekl. A na to máme přímo knížečku druhou. A tam to je přímo napsáno, že máme najít 3 vanilla flowers, nějaký, nějaký kytičky vanilkový. Potom máme získat 1 flower pot, takže bychom potřebovali někde sebrat nějaký květináč, což vím, že květináč byl v té vesnici. Aha. 1 stick, 1 bucket of water, no jasně, uděláme 2 díry. Do obou dvou teda dáme vodu, dáme tam, jo počkej, to nejsou vanilla flowers, ale to jsou klasický žlutý kytky, jo, takže... No, samozřejmě. No a uděláme to takhle, dáme to do prostředka, z toho získáme nějakou kytku jinou a pak tam bude nějaká ta ženská, jasně, no tak to potom nějak potom pořešíme asi příště. Mhm, asi jo. No, asi to tady ukončíme, Maki už mi jaký říká, že to asi tak. Pro dnešek všechno. Takže asi doufáme, že se vám tohoto videjko líbilo. Příští videjko jsme říkali s Makinou, že by vyšlo teda u Maki na kanále, takže určitě sledujte Maki kanál. A až teprve další videjko by vyšlo asi u mě, takže přesně asi tak. Tak. No. Asi bych to taky tak viděla, já doufám, že se vám to líbilo a... Uvidíme, co uděláme do příštího dílu. Jo, já v tom vidím, že Makina teďko tady bude totálně hrozně minovat, aby to tady bylo hezky udělaný, že? Rozhodně, a ty nechceš zmrzlinu? Sakra. No, okej, no, to vám říkat nebudem. Já to vidím jednoduše, uvidíme se příště u dalšího videjka u Maky a zatím se mějte, čus. Čus.